na někoho, kdo ho dostane, kdo ještě třeba nedostal. Tak, tady, výborně. Tak. Tak a bude další, jo? Poslouchejte. Pozor. Tak, tady jsem to slyšel, a tady se to taky zase naraz, to bylo. Tak tady máš, Beruško. Tak, jen pamatuju, jak ten zajíc hodil, koho to hodil? Tady si obří. Vlk hodil zajíce, že jo? No, to je podobný jako v tom, ať je... Pozor, to bude asi těžký. Jak maminko? Ano, já myslím, že to je opět. Je to tak? Ano, je to tak. Vy už máte plný ruce, maminko. Tak, nebojte, ještě budou. Tak, pojďte, malinko, pojďte taky hádat, pojďte. Tak, hádejte